Dobrý den, zdravím rodiče a děti od první třídy až do čtvrté. Ahoj, dobrý den, také vás zdravím. Pro inspiraci jsme vám připravili řadu tréninků, které můžete vlastně cvičit doma, trénovat doma, buď spolu s rodičema, anebo sami. Nebo po případě někde s kamarádem. A jsou to tréninky takovou zábavnou formou, kde můžete využít jakékoliv věci, které máte po ruce doma a můžete je podle svých potřeb využít. Děkujeme vám a přejeme v této nelehké době hodně sil, hodně zdraví a budeme se na vás těšit snad brzy. Taky přejeme vám hlavně zdraví a už se na vás těšíme, už se nám stejská po vás.